klacek z palmy, snad mi k něčemu bude. Moc pěkný to tady mají. Hned se pozná uzavřená komunistická zóna. Žádný lidi, klídek, tichoučko. No, to si dám líbit. Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Jmenuji se pan Krácov a rád bych se ubytoval. Ano, moment. Tak to je v pořádku. Zde jsou klíče pokoji 321, prosím. To je snad osud, stejně jako minule. Promiňte, ale vy už jste zde ráčil být? Kdepak, já jenom, že když jsem byl naposledy v Londýně, tak jsem taky bydlel v 321. Aha, tím se to vysvětluje. Přejete si pomoci se zavazadly? Není třeba, cestuju nalehko. V tom případě vám přeji příjemný pobyt. Děkuju. Chci se jít někam podívat, neporadil byste mi? Ale jistě. O co byste měl konkrétně zájem? Nevím, třeba nějakou pamětihodnost jsem myslel. Na západní straně ostrova je hrad pirátů ze 17. století, opravdový skvost. Vážně? Zítra tam vyrazím, ale co s načatým večerem? Máte na mysli nějaký kulturní program? Ano, přesně to. Tak to lituji. Kulturní program má na starosti soudružka Mucovová. Dobře, já za ní zajdu. Někdo zřejmě jed čokoládu a měl ji ve staniolovým obalu. Skvělá dedukce a obal si za odměnu nechám. Škoda, že nekouřím, ale i tak si ty sýrky vemu. Snad ten popelník nebude nikdo postrádat. Zavřeno. Zřejmě si nepřejou, aby soudruzi pěstovali hazard takhle po ránu. Dobrý den, soudružko. Dobrý den. Neznáme se od někud? Pochybuju. Přiletěl jsem teprve před hodinou. Skutečně. A jak se vám to zatím líbí? Nemůžu si stěžovat. Je to tu moc krásný. Dovolte, abych se představila. Jsem kulturní referentka Alexandra Borisovna Mucovová. Mým hlavním úkolem je starat se o program hostů. Takže kdybyste cokoliv potřeboval, obraťte se na mě. Dobře, díky. Budu si to pamatovat. Přejete si? Jen si tak říkám, jaký je štěstí mít takto okouzlující kulturní referentku. I vy, lichotníku. A jak se tu asi ta půvabná dáma ocitla? Byla jsem zde na dovolené a tak se mi tu zalíbilo, že jsem tu zůstala. Vážně? A váš manžel? Nejsem vdaná. A tady se mi moc líbí. I když už jsem tu 10 let a musím říct, že návratu do civilizace s nějakým okouzlujícím a šarmantním mužem bych se nebránila. Tak přeju při hledání toho pravýho hodně štěstí. Říkal mi recepční, že tu probíhá bohatý kulturní program. Mohla byste mi poradit, kam dnes večer zajít? Tady v hotelu bude vystupovat soubor Rudý palcát. Na programu je zpěv bojových a masových písní. V klubu u neznámého vojína vystupuje známý bavič a imitátor Sergej Podarok. A na pláži probíhá opékání šašliků s recitací revoluční poezie. Tak to je skutečně skvělý. Určitě si něco vyberu. Něco úplně jinýho. Chtěl jsem se ještě zeptat. Potřebuju něco od soudruha Dubova. Nevíte, kde bych ho mohl najít? Pokud vím, tak v tuto hodinu obvykle bývá na pláži. Bere hodiny potápění. A vy jste jeho přítel? Pouze podřízený. A jak se dostanu na pláž? Před hotelem běžte pořád rovně, až narazíte na pláž. A tam už ho nějak najdete. Jste velice laskavá. Moc krát vám děkuju. Moc pěkný pokoj, to by se to lenošilo. Škoda, že tu opravdu nejsem nadovolený. Skříňka a leží na ní nějaký léky, zřejmě pozornost podniku.
haloperidol, k čemu to je? Ordinuje se zejména pro sklidnění při psychických poruchách, nežádoucí účinky poruchy spánku a krvetvorby, snižuje pozornost. Musím zjistit, kdo tu bydlel přede mnou. Mohl bych se od něj dozvědět ledaco zajímavého. Čeká mě plno práce. Spát se půjde až večer. To rádio je snad z roku 2. Sadil bych se, že jsou v něm ještě elektronky. Prázdnej list papíru je nejen výzva pro umělce, ale i pro mě. A s vhodným podpisem má i prázdný papír cenu zlata. Tak, a jsme uvnitř. Magnet. Tak jsem se nesplet. Jen bych opravil rok výroby na -2. Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Chtěl bych se jenom zeptat, proč jste mi dal právě tenhle pokoj? Byl předem objednán. Něco není v pořádku? Kdepak, všechno je v pořádku, jsem úplně spokojený. A nevíte náhodou, kdo tam bydlel přede mnou? Proč vás to zajímá? Slíbil jsem manželce, že když budu bydlet v pokoji pro celebrity, mám o něm zjistit všechny podrobnosti, abych jí mohl všechno vyprávět. Tak to chápu, to jí nesmíte zklamat. Počkejte, podívám se. No, tak to není nic zajímavého. Před vámi tam bydlel jeden soudruh z Venezuely, ale byl nějak nemocný, takže se raději vrátil domů. Nemocný? Ano, strašně ho bolela hlava a celé noci nespal. Proto byl ten pokoj pro vás připraven tak rychle. Tak díky za informace, snad to manželce bude stačit. Teď jsem to říkal. Volná pláž, to snad ani není možný. Potápěčský šnorchl. Jen doufám, že ten, kdo ho ztratil, to zjistil dost brzy. Suchá palmová vlákna. Nechám si z nich uplést klobouk. Kvalitní výletní člun pro 4 osoby. Ta bedna je zamčená. Chtělo by to klíček. Haló? Je tady někdo? Chtěl jsem si něco půjčit. Přijdu za chvíli sám. Jen nespěchej, Same. Já se zatím trochu porozhlídnu. Nic zajímavého. Ale ten klíček vzadu by mohl být od nějakého zámku a kde je zámek, je i co schovávat. Zavřeno, zkusím přijít jindy. Klíček přiskočil k magnetu, teď zjistit, do kterého zámku se hodí. Nejde to. Vypadá to, že se tam něco zaseklo. Dobrý den. Dobrý, co si přejete? Potřeboval bych si promluvit tady s tím pánem. To půjde těžko. Výslovně mi zakázal, aby ho kdokoliv rušil. Tak bych si snad popovídal aspoň s váma. Dobře, ale jen chvilku. Mám s tím hlavou nebo plno starostí. Tak o tom chci právě mluvit. Co s ním máte za starosti? Vždyť se na něj podívejte. Trénujeme dýchání z bomby už 14 dní a on se tváří jako boží umučení. Pardon. A přitom mu to šlo na začátku tak pěkně. Dýchal, jako by měl v bombách nějaký ejchuchu plyn. Jo, láska, to je mocná čarodějka. A nešťastná láska, to je průšvih.
Jak to víte? Na tomhle ostrově se můžete trápit jen kvůli dvou věcem. Penězům a ženským. Peněz má zjevně dost, takže jde o ženskou. A vzhledem k tomu, jak se tváří, tak si zbytek domyslíte sám. Máte pravdu. A neviděl jste jí náhodou? Mluvil o ní někdy? Tak to nemůžu sloužit. A vůbec, běžte už. Musím se mu zase věnovat. Tak co, už dofuněl? Nezlobte se, ale běžte pryč. Jak se pak má soudruh soustředit? Nádech, výdech. Tak správně. Počkejte si na něj v hotelu a nerušte. Chtěl jsem se zeptat. Mohl bych si půjčit ten člun? Proč ne? Příští týden. Teď ho má pronajatý jeden hlavoun. Opravdu? A kdybych si ho půjčil jenom na chvíli? Nejde to. Něco s tím uděláte a já to odskáču. Prostě to nejde. Tak na to sahat holou rukou nebudu. Ještě bych něco chytil. Klackem by to snad šlo. A hele, plaset s háčkem. Dal jsem vlákna do popelníku. Ze školy si toho moc nepamatuju, ale na výrobu dýmovnic na to jsem byl vždycky kádr. Tak to je ještě lepší, než zapálit celuloidové pravítko. Jestli ho nepřiláká tohle, tak už nevím. Dobrý den. Dobrý. Hoří vám člun? To snad není možné. Diverzanti mizerný. Aby ses nepřerazil. Tak a teď si promluvíme s šéfem. Instruktor se vrací. Suchá palmová vlákna. Ze školy si toho moc nepamatuju, ale na výrobu dýmovnic na to jsem byl vždycky kádr. Tak to je ještě lepší, než zapálit celuloidové pravítko. Zkusíme to ještě jednou. Dobrý den. Dobrý. Zase vám někdo zapálil člun? Ježišmarja, už zase. Já se z toho snad zblázním. Stihl jste to jen tak, co? Sakra, to tedy máte pravdu. To bylo o fous. Já jsem vám to říkal. A já hlupák tomu nevěřil. Nedá se nic dělat. Musím si to tady pohlídat. Až toho sabotéra chytím, tak překoná rekord v potápění bez přístroje. A co váš zákazník? Ten beze mě chvilku vydrží. Co mi může udělat? V nejhorším odejde a už nepřijde. Ale zničení člunu, to bych nepřežil. Tak vám přeju, abyste toho lumpa chytil. Díky. Co s tím může být? Co se děje? Kdo vám to dovolil? Běžte od toho člunu! No, promiňte. Říkal mi pan sám, že si mám otevřít tu bednu a všechno si z ní vzít. Sam vám dovolil vzít si nářadí? To se mi nějak nezdá. Opravdu mi to nabít. Půjčil mi i klíč, podívejte. Ukažte. No, opravdu. Jen mi ta bedna nejde odemknout. To chce ten správný grif.
Musíte tlačit doleva a zároveň nahoru. Jde to? Ano, už jsem jí otevřel. A nebojte se, za chvíli to nářadí vrátím. To jste si dohodl se samem, mě do toho netahejte. Dobře, vrátím ho jemu, buďte bez obav. Dobrý den, soudru Dubové. Co chcete? Jsem váš novej zaměstnanec Pankrácov a potřeboval bych, abyste podepsal několik listin. Nemám na vás náladu, koukejte mi padnou. Ale mě řekl soudruh Kozlov. Co řekl Kozlov, mě nezajímá. Šéf jsem já, mám dovolenou a nic s vám nepodepíšu. A vůbec, kdybyste věděl. Co bych měl vědět? Ale nic, nic, do toho vám nic není. Říkám to už podruhé a naposled. Koukejte mi padnou. Koukám, kolečko se polámalo. Jo, polámalo. Nejradši bych do toho kopnul. Co pak? Jestli chcete, tak vám s tím pomůžu. O to nejde. Nějakej hajzl mi šlohnul nářadí. Všeho je nedostatek. A nějaký kripl mi sebere to jediný, co potřebuju. Vy jste turista? Jo, proč? Ale nemohl byste ho sehnat vy? Já bych vám byl moc vděčný. Proč ne? Můžu to zkusit. Moc díky. Tak už to nesu. No skvělý, vy jste ho fakt sehnal, co jsem dlužný? To nestojí za řeč. Ne, počkejte, vyberte si. Snad se vám něco bude hodit. Tohle jsou prášky proti průjmu, tyhle modrý jsou... No, tyhle modrý, jak si... No, jsou pro vaši noční výkonnost, no. A pak bych to měl, bombičku s rajským plynem. Když to na někoho použijete, tak vám vykecá všechno. Říkáte, vykecá všechno. Tak to bych si vzal asi ten plyn, to se může hodit. Tak fajn, vemte si to vzadu v sanice. Díky. Nasadil jsem šnorchl na hůl. Tak. A teď už to tam nebude překážet. Nasadím šnorchl na bombu a uvidíme, co to udělá. Tak, a potomhle by promluvil i němej. Tak šéfe, co kdybychom si udělali takový hezký povídání? Já se vás zeptám a vy mi odpovíte. A nepodvádět. Já v sobě mám detektor lži, takže bych to stejně hned poznal. Jasný? Jasné. Je zeptejte. To je legrační. Vždycky zeptám jenom já. A teď konečně někdo má zájem a ptá se on. Je zeptej, hochu. A nebuď tak zatraceně formální. Já jsem Serjoška. Já jsem Serjoška a ty... Pankrácov. Tak vidíš, Pankrácove. A ptej se, sakra. Už jsem se zase ptal já. Tak, co vás teda, co tě trápí, Seriožo? Mně nic. Já jsem šťastný jak blecha. Jsem malý, veselý chlapeček. Já ji miluju. A ona si mě nevšímá.
Počkej, jdeš na sebe moc rychle. Kdo si tě nevšímá? Přece ona. Ona s velkým O. Pan Krácové, já už jsem jí napsal 10 dopisů a ona mi neodpověděla. Vůbec si mě nevšímá. A já bych jí tak rád řekl, že ona je moje jediná. Ach, pan Krácové, ona je poklad. Kdo je poklad? Sakra, Seriožo, nespí. Kdo je to? Přece soudružka Kolubierka, tedy slečna Hula. Pan Krácové, ona je božská. Má takovou nádhernou hlavičku a ten nosánek. Má nádherné rtíky. No tak počkej, kam jdeš? Myslím, že další lekci z anatomie vynechám a půjdu si s tím vaším pokladem promluvit. Můžu jít dovnitř. Už je otevřeno. Sklenička s vodou. Dobrý den, slečno Hulo. My se známe? No, zatím ještě ne, ale doufám. Tak přestaňte doufat a dejte si odchod. Víte, my si asi špatně rozuměli. Já jsem se o vás nezajímal jaksi osobně, jo. A to ne, že bych teda jako nechtěl, jo? Ale jde mi o city mýho šéfa, soudruha Dubova. Počkejte, já tomu nějak nerozumím. Soudruh Seriožo Dubov je váš šéf? Přesně tak. A tajně vás miluje, jestli jste si toho nevšimla. Co pak o to štramák to on je? Tedy chtěla jsem říci, že nevšimla. Není on nějaký nesmělý? Proč mi nepošle nějakou květinu, dopis nebo něco? Počkejte, slečno Hulo. Seriožo, teda šéf, vám poslal už asi 10 dopisů a vy jste nereagovala. Žádné dopisy jsem nedostala. Ani jeden? Říkám žádný. A eventuálně byste proti nebyla? No, jaksi... Víte co, běžte už, nebo si toho všimne můj nadřízený a mohla bych mít problémy. Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Chtěl jsem se vás zeptat, jak to tady funguje s poštou. Nikde jsem tu totiž neviděl žádnou schránku. Aha, tak tohle. To je velmi jednoduché. Vy jste nemluvil s kulturní referentkou Mucovovou? Mluvil, ale nechápu. Ale já ano. Ona vám nic neřekla. Právě ona se stará o korespondenci našich hostů. Tady nefunguje pošta? Funguje. Ale poněkud komplikovaně. Jednou denně musí soudružka Mucovová odvést dopisy na pevninu a přivést všechnu došlou poštu. A v kolik hodin jezdí? Vždy ve 2 hodiny odpoledne. Dopisy se odevzdávají zde v recepci. A pokud je adresát zde na ostrově? Pak ho kulturní referentka pochopitelně odevzdává přímo. Ano, to by leccos vysvětlovalo. Moc vám děkuju. Dobrý den, jak se vám daří? Dobře, děkuji. Tak mám přece jen určitý problém a myslím, že byste mi mohla pomoct. Skutečně? Tak povídejte. Jde o to, že můj šéf, soudruh Dubov, napsal 12 dopisů jisté osobě a oni nedošli. Pověřil mě, abych u vás zjistil, co se s nima stalo. To je divné, já jsem jich všech 10 určitě doručila. Opravdu? To je nějaký divný, soudružko. Divné? Jak to myslíte? Já jsem řekl 12, abych vás vyzkoušel. Že byste si pamatovala počty dopisů od jednotlivých hostů, to se mi nezdá, zatím musí něco být. Nic zatím není. Prostě jsem si to náhodou zapamatovala. Skutečně? On je totiž možná ani neposlal. Není divu, když se ke skleróze přidá ještě pití, tak člověk zapomíná. Jak to mluvíte? O tak vynikajícím soudruhovi, který...
totiž... Chtěla jsem říci, že je to od vás krajně netaktní. Nějak jste se rozvonila. Já myslím, že je to poměrně jasný. Vy máte o soudruha Dubova zájem. Vám se prostě soudruh Dubov líbí. Do toho vám nic není. Tak, a teď může začít šéf podepisovat. Tak, šéfe, už jste v pořádku? A proč bych neměl být? No, na té pláži jste byl docela mimo. Opravdu? Neřekl jsem vám náhodou nějaké státní tajemství? No, jestli to, že pálíte za krupiérkou, je státní tajemství, tak ano. Já jsem vám o tom řekl. No, co se dá dělat? Mohu, doufám, počítat s vaší plnou lojalitou. Pokud jde o mě, můžete být klidnej. Já jsem jako hrob. To jsem si oddech. Jen se, soudru, nestyďte. Láska, to je přece krásný cit. A navíc, jak jsem zjistil, není to úplně beznadějný. To mi musíte vysvětlit. Zatím ani na jeden můj dopis nereagovala. Nic beznadějnějšího si neumím představit. No, jde o to, že ty dopisy zřejmě ani nedostala. Zůstaly zanechty naší kulturní reference, soudružce Mucovové. Věčný Lenine. Ale to je katastrofa. Jestli je dostane do ruky moje žena, jsem mrtvý muž. A mě zabije. Jen klid, soudruhu. Já bych řekl, že když by to chtěla udělat, stačil by jí přeci jen jeden dopis. To máte pravdu. A co z toho vyplývá? Že jí jde o něco jiného. Nechte mi chvíli času, já na to přijdu. Pán Krácové, jestli mi pomůžete, udělám z vás svého náměstka. A hlavně, prosím vás, ty dopisy nějak získejte. Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Pane recepční, s vámi doufám mohu mluvit otevřeně. Stala se mi taková nepříjemnost. Nepříjemnost? Jakého druhu? Můj šéf poslal dopisy jedné osobě zde na ostrově a ty dopisy nedošly. A co je nejhorší, mám podezření, že je ze zlý vůle zadržela vaše kulturní referentka. Skutečně? Pokud jde o mě, klidně bych tomu věřil. Už několikrát jsem jí upozornil, že pracuje laxně a bez zájmu. Ale takovýhle prohřešek. A vy byste s tím něco udělat nemohl? Je mi líto. Sám jistě uznáte, že něco takového se velmi obtížně dokazuje. Jedině snad chytit i příčinu. Říkáte příčinu? To je dobrý nápad. Moc děkuju a naschledanou. Prázdnej list papíru je nejen výzva pro umělce, ale i pro mě. A s vhodným podpisem má i prázdnej papír cenu zlata. Tak, šéfe, měl bych určitý plán. Už vím, proč Mucovová ty dopisy schovává. Ano, a proč? Jde jí o vás. Zamilovala se do vás stejně jako vy do krupiérky. To je absurdní. Myslíte? Tak schválně. Vezměte tušku a papír a pište. Drahá soudružko krupiérko, protože neopětujete můj vzácný cit, nehodlám se již nadále snažit. Mohu vám jen sdělit, že hodlám navázat vztah se soudružkou Mucovovou, která snad bude mít porozumění pro mé city. S úctou, Serjoža Dubov. Tak, teď si ho vemu a uvidíte, co se bude dít. Prosím vás, soudru pan Krácové, opatrně. Jestli dostane tenhle dopis moje žena, tak mě rovnou uškrtí. Jen klid, mám to plně pod kontrolou.
Můžete ode mě převzít dopis? Samozřejmě, pane. Adresát je tady na ostrově? Ano. Soudružka Mucovová ho doručí okamžitě, hned ji zavolám. Tak, dneska toho bylo právě dost. Vzhůru do Hajan. Tak už je ráno. Tak, rychle zjistit, jestli je něco novýho. A hele. Ty můj drahý Serjoško, já věděla, že se nakonec umoudříš. Dej svému covové pusinku. Tak, co jsem říkal, šéfe? Měl jste pravdu. Ty hnusná potvoro, okamžitě mi vrať dopisy, které jsem psal soudružce Krupiérce a které si zákeřně zadržovala. Tak on to byl podvod. No to si nenechám líbit. Já ti ukážu. Určitě se najde někdo, koho budou zajímat. Soudružko Mucovová, pojďme se dohodnout jako rozumní lidé. Vy máte ty dopisy a jistě s nima můžete tady soudruha Dubova vydírat. Možná mu způsobíte nějaké potíže, ale pro vás to bude profesionální konec. Kdo by chtěl pracovat s ženou, která udává, totiž udává svýho nadřízenýho, abych byl přesnej. To se můžeš spolehnout, ty krůto. Už by ti nedali práci ani ukrmič ukrav. Klid, soudruhu, vyhrožování není na místě. Soudružka nám ráda dá ty dopisy sama a aby jí to nebylo líto, dáme jí nějaký peníze. Soudružka si koupí něco hezkého na sebe a na celou tu trapnou aféru zapomeneme. No, proč ne? Znepřátelit si tady Serjožu by nebylo taktické. Tak kolik? Viděl bych to na $100. Dopisů je 10. $100 za každý. Nehodlám o tom diskutovat. Najdete mě někde tady. Zatím se mějte. No, vy jste to pěkně vymňouk. $1000, kde bych je vzal? Jak kde? Jste vrcholnej funkcionář. To jsem. Účet mám společně s manželkou. Za co bych jí asi řekl, že jsem utratil takovou fůru peněz? Aha. Snad máte nějaký kapesný, ne? To samozřejmě mám, ale snad si nemyslíte, že je to $1000. No, co se dá dělat? Já snad něco seženu a pak zkusím třeba hazard. Snad to vyjde. To se mi nezdá. Jestli máte lepší nápad, tak jsem s ním, jinak to uděláme po mým. Odkdy se mnou mluvíte tímhle tónem? Od té doby, co jsem jednou nohou váš náměstek. Ale to je přece ta skřínka, co mi za ní spadly vyhraný žetóny. Kdybych ji posunul, tak to nepůjde. Je přišroubovaná, asi vědí proč. Kde pak tam nedošáhnu. Chtělo by to něčím vytáhnout. Tak, a žetony jsou moje. Teď vzhůru do kasína. Tak jsem tady. Rád bych si to zkusil. Sázím $50. Přijímám, pane. Když uhádnete, vyhrajete dvojnásobek vsazené částky. A jedem. Kde je kulička? Tak, to bylo pekelně rychlý, slečno Ulo. Uprostřed. Kde pak? Vpravo. No, co se dá dělat? Já si teď zajdu něco vypít a pak to pořádně rozjedeme. Až se mi nebude chtít spát, tohle bude to pravé. Tak už jsem zpátky, slečno. Jdeme na to, abych nezapomněl. Barman vám posílá občerstvení.
To je milé, jste galantní, děkuji. Tak, začneme, slečno? Samozřejmě, promiňte, nějak jsem se zamyslela. Krásná dáma se nemusí omlouvat, když přemýšlí. A víte co? Sázím 500, ať to stojí za to. Výborně, pane, přijímám. Tak jedeme, zamícháme malý trik. A kde je kulička? Vpravo. Skvělé, uhádl jste. To snad není možné, já usnu. Nezlobte se, pane, ale přejděte si k vedlejšímu stolu. Musím se jít omluvit šéfovi a chvilku si odpočinout. Moc se vám omlouvám. Nic se neděje. Tak, tady jsou ty peníze a vzal bych si za ně dopisy. Tady jsou. Stejně by mi nepřinesli štěstí. Jen jsem si myslela, že bych se mohla odsud dostat z toho prokletého ostrova Prominentu. Proč mi to říkáte? Připomínáte mi někoho z mládí. Ale pak odešel a už se nikdy nevrátil. Chvíli jsem si myslela, ale ne, vždyť už by byl také starší a vy vypadáte jako on před 10 roky. On se vrátí, jen zachrání profesora Santusova. Pankráci. Musím běžet, naschledanou. Tak, tady jsou ty dopisy. Rovnou jsem jich přinesl všech 10, aby jsme se zbytečně nezdržovali. A kde pak byli? Ale to byste nevěřila. Zadržovala je kulturní referentka Mucovová. Beznadějně se do šéfa zamilovala. Aspoň vidíte, jaký je o něj zájem. Tak mi je dejte. Ty můj havajský poklade. Je to je romantické. Radši diskrétně zmizím. Nic novýho pro něj nemám. Tak vidím, že zásilka našla svýho adresáta. Pankrácové? Slavíme. Dovol, abych ti představil soudružku Krupiérku. Chtěl jsem říct, to je slečna Hula. My už se tak trochu známe. Jen klid, šéfe. Jak bych asi zjistil, kdo je ten poklad, kdybych se s ní nebavil? Pankrácové, musíš si s námi připít a pak budeme slavit. Nebýt tebe, tak by ta podvoda Mucovová zadržela všechny mé dopisy. A já bych si na dovolené ani miloval, že? Šéfe, jsem rád, že už je s váma rozumná řeč. Teď ale trochu práce. Potřebuju podepsat tyhle papíry. Pankrácové, já slavím. Já nepodepisuji. Pozor, vaše paní. Sakra, kde? Ale to jsou hloupé vtipy. A takový já dělám pořád. Podepište a zbavíte se mě. Tak ukáž. Tak, tady to máš a už o tobě nechci tady na Havaji ani slyšet. Uvidíme se v Paříži. Budu se těšit. Naschle. Tak. Co jsem potřeboval, jsem vyřídil. Jedu zpátky do Paříže. Santusov čeká.
Tak vyplníme to tak, aby to vypadalo jako příkaz k propuštění Santusova. Pankrác, úřad pro patenty a vynálezy. Mám tady příkaz k dočasnému přemístění. Ukažte. Ano, to je v pořádku. Kdy si ho chcete převzít? Ihned. Potřebujeme s něčím pomoct a každá minuta je drahá. Fajn, tak pokračujte. Dobrý den, jak to jde? Nic moc. A co vy? Koukám, jste pěkně opálený. To víte, Havaj. Profesor je u sebe. Nesu mu dobrý zprávy. Tak to je výborné. A je to i vaše zásluha. Bez vás by to nevyšlo. Zatím se mějte. Tak profesore, jsem tady. Máte se se mnou ihned dostavit do našeho úřadu. Výborně, vy jste to dokázal. Tak rychle, než jim to dojde. Ale kam půjdeme? Přece na půdu divadla. Diktátor Makarov zabavil pochopitelně jen můj funkční stroj času, ale ten, který jsem měl rozestavěný, ten tam zůstal. Namluvil jsem mu, že to je velký grill. A oni vám to uvěřili? Když je něco rozloženého, nepoznáte, jestli je to flašinet nebo ovladač řízených střel. Nerozuměli tomu a tak to nechali být. A vy ho dokážete opravit? Snad ano. Každopádně se aspoň mohu pokusit. A potom uvidíme. Dobře, ale teď už rychle pryč. Tak a jsme tady. Je to dobré, všechno zůstalo tak, jak bylo. V tom případě si myslím, že ho dokážu opravit. Dobře, a až ho opravíte, kam mě pošlete? Zpátky do roku 2001? Tam rozhodně ne, to by stačilo vrátit vám ovládač. Kde pak vy se musíte vrátit hlouběji a zabránit mi, abych spolupracoval na vývoji toho ďábelského přístroje? Nejlépe by bylo, abych se vůbec nenarodil. To by asi nešlo. Jste významná osobnost dějin. To je jistě lichotivé, ale exaktní myšlení říká něco jiného. Musíte zabránit mému narození. A proč tak drasticky? Stačí přece, abych vám to rozmluvil. Vynikající nápad, ale těžko realizovatelný. Vždyť já za svůj život z Ruska nevystrčil nos. To se mi nechce věřit. A proč jste prchnul zrovna do Paříže? Protože je to krásné město. V květnu 1996 jsem tady byl na jedné vědecké konferenci. Máte pravdu, Pankráci. Tak vidíte, že to půjde. Podchytím vás prostě na té konferenci a vysvětlím vám, co nemáte dělat. Jen abyste mi to věřil. Ale to nebude problém. Jen mi řekněte, že je dobře, že jsem si nevzal Světlanu. Stala se z ní komunistická panička, udavačka. To je nějaká temná kapitola vašeho života. Ano, Světlana byla moje univerzitní láska. Pak si vzala ale jednoho komunistického funkcionáře a spolu se zabili v roce 1995 v autě. Kolega, se kterým jsem měl na konferenci, mi řekl, že úplně náhodou zjistil, že právě ona mě nechala přeložit na Sibiř. A způsobila, že jsem skončil jako troska žebrající o trochu jídla. Kromě něj a mě to nikdo netuší. Takže by to pro mě měl být přesvědčivý důkaz. To je moc smutná příhoda. No, já se dám do toho spravování. Pankráci, najednou jsem dostal nějakou žízeň. Skočte mi, prosím vás, pro šálek čaje. Samozřejmě, profesore. Dobrý den. To jste vy? Vy máte drzost se tu ještě ukázat? A proč ne? Podpisy jsem zařídil a nic víc se po mně nechtělo. A co vy, s alergií už je to lepší? Vy nestydatý lumpe, okamžitě vypadněte, nebo za sebe neručím.
Vyhrožovat mi nemusíte, odejdu sám. Dobrý den. Dobrý den. Měl bych na vás prosbu. Víte, jak jste mi onehdá nabízel ten čaj? Jo, vzpomínám si. Teď by se mi docela hodil, ale nemám peníze, takže kdybyste byl tak hodnej a jeden mi věnoval. Tak, že jste to vy. Tak, tady máte. Díky moc, máte to u mě. Tady je ten čaj, profesore. Moc vám děkuji, dám si ho později. Tak, můžeme to vyzkoušet. Mám tu velký problém. Můj stroj používá k pohonu kapesní atomovou baterii, ale tu mi sebrali. Co budeme dělat? Musíme iniciovat záložník, k tomu postačí jakýkoliv elektrický výboj, ale já tu nic takového nemám. Zkusím něco opatřit. Takováhle maličkost nás už nezastaví. Tak, a teď už by to mělo jít bez problému sebrat. Elektrický generátor by se mi mohl hodit. Tohle by snad mohlo stačit. Ukažte? No to rozhodně. Konečně je to v pořádku. Teď si vyprázdněte kapsy a vlezte dovnitř. Kapsy? Samozřejmě, spočítal jsem, že hmotnost předmětů může velmi negativně ovlivnit přenos. Vážně? A co jste ještě spočítal? Jinak už nic zajímavého. I když obzvlášť daleké cesty časem, to je zajímavé téma. Daleký cesty? Co to je? Představte si, že pokud se přesunete časem o více než 500 let, může být přesun i o několik let odchýlen. Odchylka je samozřejmě tím větší. Čím dále se přesouváme, řekl bych. Je to tak? Brilantní dedukce, Pankráci. Mně to trvalo 7 let. Já už vás i ty vaše dedukce dobře znám. Profesore, vy si ze mě děláte pokusního králíka. Ale kdepak, vždyť se přesunete o necelých 20 let. Znovu vám říkám, týká se to jen dalekých cest. Je to máte stejné, jako byste počítal přitažlivé síly mezi planetami i atomy podle stejného vzorce. Fyziku pro střední školu teď vynecháme. Dobrý nápad. Chtěl jsem vám totiž říct, že bychom si měli pospíšit. Když jsem si šel ven zakouřit, zdálo se mi, že se někdo skrýval ve tmě. Tak to je výborný. Máte pro mě ještě nějaký překvapení, profesore? Já bych řekl, že za tu chvíli jich bylo až dost. Ne, to je myslím všechno. A teď rychle dovnitř. To jsou agenti KGB! Sakra, to bylo ofous. Ještě, že mě netrefil. Santusov to stihnul v poslední chvíli. Ale sakra... Tohle přece nevypadá jako Paříž v roce 1996. Jenom doufám, že ta střelba neovlivnila přenos. No nic, už tu stojím dost dlouho. Půjdu raději zjistit, kde jsem. To snad není možný, no. Tohle... Já snad... To vypadá jako pravě. Tak to se zase Santusovovi něco povedlo. Tak to vypadá, že se odsaď už nikdy nedostanu. Já tady skejsnu na věky. Tak co teď? První pravidlo přežití zní splynout s prostředím. V tomhle munduru tady chodit nemůžu, musím se rychle převlíknout. A koukám, tamhle ta koška, ta by se mohla hodit. Hlavně rychle, aby si mě ty domorodci nevšimli.
Tak tohle by snad mohlo stačit. Teď se ještě převlíknu. No, není to tak hrozné. Armányho bych tím asi neohromil, ale je to funkční. Tak a teď co dál? Hlad nemám, žízeň taky ne a zraněný nejsem. Tak se tady trochu porozhlídnu a ono to nějak dopadne.